prostě... Jako ve furu aplikaci to funguje, jako podívej. Clubhouse. Yes. Hula, OK, I'll nice. Take it. Nice. Chtěl Clubhouse. Vy nemáte rádi Willu, nebo co? Já mám rád Willu. Tak je to dobrý. Není jedno z mých oblíbených, nejvíc oblíbených. Je, vždycky, když vidím, že frajeri banujou banku, tak jenom jakože úplně, teda banku, ale banku, jo, to ať banujete, ale počkej, do kajby. Aha, dobře. Já jsem chtěl za to banovat tečku. Mark, Mark. Jsem přemýšlel, jestli dá třeba Montyho nebo tak, ale... Ne. Jdem na ně, ne. Hele, já pro jistotu vezmu rekruta. Dva impacty Cčko, kámo. To je škoda, že nemůže mít jako dvakrát ty... ten stejný gadget, že bych měl 4 granáty. Ty krávo. Ty vole, hej kámo, tak to ti říkám, že to by byl dobrý porod. Jako tak už teďka mi ten rekrut prostě přijde overpowered. Jak jsem byl úplně smutný, jak to, že to nejde, proč to nejde? Mm-hmm. A první věc, co jsem chtěl dělat, ty pičo, můžu mít 4 granáty, vole. Co banujem? Asi klidně, on je sice jakoby trashovej už, ale... A čistě jenom dvě a už nejsou bulletproof, už je můžeš zničit kdykoliv chceš. Takže tím pádem pro mě je to výhodný, když prostě furt měním Twitchku, tak jako když je proti mě ten fan. No jasný. Momentík, takže já se zeptám, takže oni už nejsou neprůstřelní? Ne. Ne. Když jsou zavřený. Už je můžeš normálně zničit, jakkoliv. Yes. Kámo, ale to je docela nahodné, jako upřímně. No tak jako ono to bylo hrozně strong, ty jsi nevěděl, co s tím dělat, hledal jsi to tam. Hello, to bylo... Bombero. Takhle když to najdeš, tak je klid. True. Vitamíru. Do you have a mic? Hello, you're falling. A ona mě odpověděl. Ej. Kamo, čo Čenk musela odpovědět, aby vole, se zpamatoval. Moment, kdo je randomák? Valka. Valkyra. Valkyra, jo? Kámo, nejlepší video bylo, jak ten týpek byl někde v té Číně. Šel se fotit na nějakou tu vyhlídku a tam jenom ty Číňani a on na ně. Táně to do píči, jdu se fotit. A mě na něj koukali a smáli se na něj, ne? Ty co čumíš? Uhni. Hele, tady chcete mít otevřený nebo to zavřený? Jo, udělej tam hetku. Udělej tam hetku. Ukážem tu tvoji hetku. Hlavně tu pléčku. Dobře. Pre, já nemůžu jet freestyle mezi tím borec, vole. Dá si. Nevím, já jsem lepší. Tali a něco, hibana. Okej, okay, kamo, na lavě. A něco. Packet lost, packet lost. Aha, dobrý už den. Už trends. Ne? Yes. Bombero. No, oho. Ty pičo, duck fuck. Čáver, fuck. Kali má hit. To vypadá, že dva pushovali main entrance. Kamo, co vidět? Kde? Dobrý den. Jak víš, dole, pod mainama. Stojí prostě chlapec. Já mám paket lost jak debil, moment já na ně. Máme tam někde kemu ještě? Kamo spotter by scan? Jak? How? Tak to. Jeden byl na balkoně, představit. Juj, IQ minus. Kamo mám paket lost, vole, v červený čísla, co se to děje? Shit. Mě spíš zajímá, co mě tady spotuje, kámo. Nevím. Počkej, někdo jeden replí. Jeden na balkoně. Dva, oba balkon, ještě jeden. Jo, já jdu pryč. Nice. Cho-chang, let's go. To jsem nepotkal, ale zúčastnil jsem se. To jsou ty paket losy! Vidíš, to je z toho, že nemáš mulka. Aha. A že máš lokli FPSka. Aha. Nechci mít lokli FPSko. 3999 FPS. To si asi zahraju, co si mám zahraju? Mám bačkorou. Aha. Vezmu si katvejru. To je instakill, kámo, ta pantofla. Kámo, já bych potřeboval Gucci pantofly, ale já bych je tam mlátil, ty vole, nebo prostě ten by přidali by, vole, babička, prostě operátor a měla by normálně prostě kladívko, nebo takovou tu... něco prostě, vole, mlátila by tam, vole, zmrdy to. Spíš Puma, kdyby potkal na doma Gucci papuče, vole, by tady chtěl vydat. Já mám Puma papuče, Nike papuče, mám krosky, vole. Kroxy. Ne, asi. Prostě... Let's go. Ale polovinu mi koupila Míša.
Já jsem taková prodejná kurva, no. Míša na mě taky, jako já jsem jí ty náušnice teda koupil, jo, nebudu lát, ale jako, ale... V sobotu jízvu ještě na jídlo, hodně jídla. Je, já už nemám blokr. Kámo, já půjdu na tu K9, nebo ne K9, K2, nebo co to je za tu sračku, pobleju se, vole, úplně nahoře. Pán. Nevím. Něco jde od tamtud. Proč mám prostě paket lost, co ti jebe? Nestavuji no? Něco a s tím. Endehoch. Endehoch. Ježiši Kriste, Lion před Break Roomou. Říká se rupovat na Steam nebo tak, protože... GG. Neříkej mi, že mají Jackala, kámo. Maj. Nic do píči! Jsi Zulu nebo Kaina nebo co to je? Asi ready. Hej. Ready jeden. Buffer mu dronujou. Kámo, já jsem trackovaný, jsou v piči. Ještě jeden možná. Astro. Astro stary. Jo, jdu do bathroomu. Nejdu, někdo je venku před bathroomem. Pičo, jak? Kámo, to je prostě, to je zase nafetování. Máme astro kameru? Nevím. Na. Closet. Dronuji. Jsi taklej. Neudláš nic. Kamu, jak po tobě ví? Nevím. Možná sound call. Jo, ona to vyběhne zrovna. Timing, no. Aha, tak to byla ona, no, co mě střelala ze spodu. No ne, to se rozbilo nic, jak kdyby měla brokovnici nebo něco. On astro. No pojď. Kamo. Oni se tam... Ale to byla ona, kamo. Ona věděla, že tam jsem. By mě zajímalo, jak. Yes, jak se ti z morie tady vybíhají, tyhle debilové. Já jsem vybíhal na tu Ečku, co byla do spodní astra, jak jsem skočil na to Zulu, nebo co to je ta čajna. A vyběhl mě z madrumu prostě zvenku ještě, nebo z té místnosti mě vyběhl posaranej tady. Pojďme klidně kitchen. Kamo, takže já jsem dostal gangbang. Lion! No, pozor! Víš, ale víš co, prostě z každé strany jde jeden solista a všechno ano. Jim vyjde prostě, že ty se otočíš a střílíš po jednom a borec tě zajebe dozad prostě a všechno jim vyjde, nikoho nepotkají a jenom střílejí lidi dozad, vole. A hlavně ta Eška, jako to bylo ze spodu, to bylo jak brokovnice nebo něco. Bylo, no. To musel být ten čakal, vole. Ale jako je divný na tom to, že já jsem na sobě neměl prostě žádný yellow pink a přesto věděl, že tam jsem. Kámo, mě třeba jako ani nevím odkaď, mě začal stopovat čakal, kam ani nevím odkaď, on prostě přišel od... Já jsem taky dostal, prděle. Já jsem dostal taky stopovačku a to jsem nebyl nikde jinde než bábru mě, vol. Ano. Aha. A jako zajímalo by mě jako kde to vzal, prostě to nedává smysl. Já právě nevím. Moje máma to prodává na dvůr. Bere si za 4,99 euro. Teda dolarů, sorry. Počkej, za co? Za Jackalův skill a Ash skill. A jsme všichni v píči. Ale já bych to prostě do... Kámo, zas dron a já ani nevím kde je, vole. Bčko. Dobrý. Jsem mi ten paket lost jako skurvený. Ale bych to prostě jako... Taky nějaký jak tady říkal Roman prostě, dozad. Já jsem prostě tady, vole, prostě čekal na baka. A najednou mi začne stopovat čakal, vole, nakropí mi rozat, já kropím jeho směrem. A najednou, vole, začnu ustupovat bo Lion, vole, a Lion mi jde dozad už dávno. Pro Laundry. Romane, zkus tam udělat sound call. Aha. Ty pičo. Ne, jeden Ranger. Není, jeden Ranger. Zůstaň. Ale pušli mainy, mám tušení. Mám tady tři. A já mám tušení, že někdo pušle mainy, jo, tak bacha. Hele, nemo je zadělaný. Půjde tady osa. Jo. Jo, je tam, stáhla. Ty vole, ne, jeden ninja. Dva jsou ninja. Stáhni to. Mám tady defuser, mrtvý. Tak ty seš jiný idiot, vole. Máme tam defuser, def? Někde vleva.
Aha, fuck, tam je další. Fuck, já se taky hodí grzmot do prdele. Nevadí. Jsem nestíh. Flashujou, vidím líko. Dronujou si mě. Koukám back hallway. Vidíte někdo jako matroom, nebo co to je? Laundry, mám jsem v laundry furta. Už mě dupe. Astro sound call. Nechoď mi do laundry, Romane, jo? Já si to tady pokryju. Vůbec jsem sem nalez. Z vrchu mě bouchá. Píčo, vždyť je v memu, dva jsou v memu, oni jsou oba dva v memu, žín. Píči. To je v píči. Oni mají no, diffuser, no, fakt, že jo? Je tam bug a lion. Ty vole, ne! Kámo, já jsem o tom vůbec nevěděl, já jsem vyběhl z kuchyně, to. Protože nade mnou se něco portilo. A prostě ty pci stojou do krosu na... Teď už je to trošku v piči, ale nevadí, to dáme jak nic. Oni prostě chodí z každé strany, buď jeden nebo to, a prostě ne... Píčo. Já si tam ani, jako... ani nečekám, že prostě oni prošli to okno, vole. U toho mema, jak je ten klozet malej. Já vyběhl zpoza bomby a dostal jsem instantně hlavu a borci prostě do krosu schovaní. Jsem neslyšel, já jsem čekal, že furt jako po mně půjdou, no nejde nic, srát na to, fuck it. Jdem ready, nebo já jdu ready. Čo, Romane, ty má, ne, to je ten bomberov, vole. Tak asi kolnu na něj. Prosta. Asi bude v artu. Pásto možná bude spampíkovat. Tam teď se mi přepnuli drony. Přepnul dron. Mal ten paket vlastně trošku. Wow, co s tím. Bacha v tom artu. Koukejte mi chvilku jenom toho hradovýho drona, prosím vás. Spodek. Meluzie, ne, to je Arun, je zombie. Dobrý. Chci nic. Můžeš pouštět. Oni budou vás. Prosta minus. Krása. Ta byla dole nebo ona? Ne, ona byla v bedroomě. Počkej, vy jste šli přes master nebo? Ne, bar za shieldem. Arun je nahitovaný jak debil. What? Nevím. Oni mají maestra, kámo. Čo, jak můžu být spotit, vole? Ten zničili defaultky? Já jsem ničil. Maestro bude hrát asi freezer, hele. Ta kamera je tady za tím gaučem, ale já s tím gaučem Drago, nebudeš tam mít dva. Jo, nemám jak zničit, no já na to. Za pohovkou. Já taky ne, no. Gauč. A já už nemám právě. Okay, jeden D90, jeden D90. Tady u mě? Děkujeme. Ne? Však já nevidím, mám moc to. Co? Poskytnu se hodně kamer. Dobrý. Kukám ti, jo, kukám ti. Oryx je dole. Vidíte, tam je stropka s tou Kalina, nebo už to zničil? Jo, tak. Jeden D90. Ne. Chceš ty Dragon robil, jsem kam uzma. Nice, tak to bylo. Nice. Je to možná hit. Dobrý, majster minus, dobrý. Dobrý, takže může tady jít na plant v klidu asi. No nemůžem, že plant je dolevo. Jo. Ale tě je venku, ne? To bude vevnitř. Skenuju. No on je furt defuser, ten idiot. Bar a Volt, no. On umřel v artu vevnitř, že jo, ten, takže on je tam schovaný ten. Musíte 40. On je schovaný v piano. Nice! Oryx je v piano. Bar a pak... Injure. Tak pojď po něm, Dragone. Last je dole. Nice. A no, tak jdem. Musíme. 3-1, máte 20. Prostě pojďte pochcípat, je to jedno. Prostě push platinum pleb. A kde byl dole? Nevím. On je za rožkem, pojď ho, krovo! Dobrý! Go. Čo to je normálně, jak si chce vytážit, ale to je píčo. Jo, on byl tam, ty vole, a já za rožkem buzíček, vole. Jaj, co ti je?
Dík, dík, bratu. Dík, bratu. Celou dobu, no on bude pikovat určitě ty dveře, vole, z toho pijána kvůli tomu kufru piču a teď proti mě ten Zero. Říkám, si děláš prdel, ten má bols, jako vole. Ta mladická nerozvážnost. Jako ano. Zatím Barem nebudu lhát, no, to byla asi dobrá haluz, jakože Bares dostal injur, no. Ale víš co, on se aspoň na to, jak... Ale víš co, Romane, on se aspoň prozradil. No, ale jako člověk zjistí, že tam je jako fakt spot jak svině, jako že tam schováš. Ale bál se z Romane, bál se z trochu, ale bylo tam taky jako trrrt. A pak jenom, co mám dělat? Co mám dělat? Náboju, ale co kdyby, že jo? Co kdyby, vole? Co kdyby mě došli, vole, půli dveří, krám. Ne, asi. Půli dne asi, vole. Někoho slyšíva, teď to zručí. Ne, asi, vole. Taký vítr, asi vítr, vole. Čiže ta forstěná zbraň, to je prostě jak stotka ty MP40. 8 spot. Dobrý no, tak já jsem si sjel s dronem dolů. Sorry, bude až výbuch. Okay, co? Nemusí. Já jdu basementem. Jdu s tebou. Ale já jdu jinam, každý jdeme solo, pojďme solo. Jdu s tebou. Ještě, že máte každý kufr, že jo? Koukám ti záda, jo, když tak tu bedroom okno. Tam někdo musí určitě jít. Ty vole, ne, ready, potom. To nahoru. Jsem neslyšel. No dělej, vlez do toho bedroomy, vole. Mrde. Nic, seru na to. Halo, já chci skenovat, tady mám plno stop. On tam leží, to je vole spot. Kde leží? Ready, jak jsou ty dory? Red. Tak on se dívá jakoby hned na tom. No, tak se dívá. Teda ready vole mainy, sorry. Bacha, by ti nevyběl z heče, jo, ten Oryx. Tak teď mám Oryxe. Pacha na kapkana. No tak. Jutnil. Aha, ty pičo, takovej cross. Jsem si říkal, ho zkusím aspoň pušnout. Pičo, a zase týpek se dívá doleva, doprava a pak, ha? Ne, oho, kamo, musíme to vyhrát. Tam jak stál ten Vamaj, vole, tak on tam ležel na zemi prostě a zabil mě. Kamo, to jsou taky spoty, vole, co mi hlava nebere, vole. Kopr taktika, vole. Jsou to šulině, no. Ty je prostě porod, kámo. Budou trofy. Typu, že asi vezmu Valkyru. Zkusíme to porozbíjet. Rozbijeme jim hlavy. Ok. Zavřeme na to. Lepky budou pukat takým způsobem. To kádečko spraví do piče, v tý kádečko. Ty kokot. A už mám v piči, já vždycky jsem měl v piči. Co to výhry? Klidně budu champ z 0-3 KD, mi to jedno. Jo, že? Yes, klidně, aby mi klidně lidi říkali, že jsem potáhná mrtka, mě to bude uprdele. A hlavně, že budeš mít champa. Přesně, hlavně, že budu mít ten charm, ale mám v piči. Já to furt beru tak jako z prdele, prostě no, teď po co go, že jo. Jako už tak, no. Včera mě to nepřišlo moc. Jako od té doby, co už není ranked 1-0, tak to není. Yes. Já jsem byl, Romane, včera trochu vytriggerovaný, no. Já jsem koukal, no, tam s tím dragonem ta rotace, vole, a to tady hlubčo mrdlo, toho stolu šel pryč. Aha. Půra. A já úplně tady, vole, ty říkám, já jsem si měl donést popcorn, vole, na ten večerní záznam. Ty čurák, ty vole. Takže pohoda. Pičo, Twitch dron letí. Tady stojí jeden, přímo tady. Přímo tu taj. Furt v master bedroom mě. No ale můžem dostat, nevím jak je na tom study, že jo, nedostanu. Furt, mi na kamery, zabíte ho někdo v tý master bedroom mě. Jo, no, ne, neprostřelím. Je to Oryx, on šumí na kamery. Já tam nevlezu, že jo? Já vidím ho, já jsem píči. Kurva. Půjďte na kamerách ten kokot? Acha, Frosta, jo? Jo.
A už to nečumí. Kurva. Astronomy room 1. Bacha, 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 kouká ti to okno, kouká ti to okno. Proč jsi dal to okno, fičo? Já nemůžu. Ten borec je rychle jak prdel, vole. Mám po dronovi. Tam furt píkuje kokot. Bacha, všude tam jsou trapy, je. Jo. On tady leží. Bacha, trapa je tam, trapa nice. Je. Všude jsou trapy. Má fruma. Tady leží. Kde, kde, kde? Co to je tady? Aha, minus. Nice. On ležel v klozetu. Bacha, je tam trapa, jo? Dneska jste jo, vím. Pozdě 4, sorry! Pod sebou už nemáš, jo? Jste trofy. Pičo, pod náma, pod náma. Jelen, jelen! Jeden pod náma a jeden jelen. Dopí! Kamo! Počkej, já to prodronuju. Trofy. Tady odtaď ho uvidíš. Až do trofy, koukej. Já nemůžu, protože on bude na těch redech a dostanu šišku. Jeden je trofikon, jde trofikon. Nedal jsem ten trofikon. Trofikon, je trofikon, je trofikon, je trofikon. Dáme change, jo? Red ping. Help. Stojí na tom, na tý sračce. Proběhl Astro. Domu Zára. Kámo, jak mohl přežít, pičo? Nice! Small job! Já jsem neměl pistol, pičo, já jsem měl brokovnici, jenom. Já jsem to taky postavil, vole, marcky jsem totálně dojebal. Ale tak se nahýloval, nebo co? Ty dobrý, vyhráli jsme kolo, dobrý. Chillujem, jdeme atak. Rozsekáme jim prdel. Oni jak si nepočítali s tím, že jim pušnu to okno, hlavně, že jsem tam šutil jak mamet, vole. Ale vůbec s tím nepočítali. Tak leží na heči, druhej čeká pod hečem, vole, někde s kamenou, nebo co to bylo, vole, a háže tam Cčko, vole. Vůbec to byl puls, nebo je to? Pírám Cčka. Jo, puls tam byl, no. Ten, co umřel na ten Claymore. Ty vole, my hrajeme proti Platinám a Emeraldům, ty vole, to je prostě, jakože, náš rank a je to taková clown fiesta, prostě. Tak je, no. Chodím strašně rando, to je prostě klam, je to tak plně, ale víš co, prostě nevíš, jak ti ten typek přijde, vole, nebo ti někde leží. A hlavně, kámo, yes. To jaký spoty oni mají, asi přijdu, vole, doslova, jak, vole, kdybych hrál proti Koprům, protože tohle z toho mě hlava nebere. A oni vypíkneš prostě pravou, levou stranu, nic, tak jdeš prostě zase, jdeš jednu stranu, vybereš si a typek ti zrovna přijde z druhé strany, ještě vidí z toho killcamu, jak prostě k tobě jde zádama a míří někam do prdele, otočí se půl metra před tebou a rozmrdá tě, vole. Kamo, to je přesně takový to, když ti volá do keby a ty si prostě držíš nesty na angle. Mají ruka. Kamo, teď se mě přepne! Dron! Kurva! Ela, ta Ela bude problém. Jsou tam, vole, to zase nedobijem, vole. Nechoďte nikdo se mnou, já jdu solo, jo? Já vám řeknu jak, vezměte mi něco, s čím můžu otevřít breach. Já zkusím otevřít vault. Aspoň trochu na seru. Jestli nebudou mít head level, tak jsme dobili site. My jsme se nedostali ani do study, kámo. Leželi do crossu, leželi ve study na heči. No to jo, no. Jako možná zase bude Oryx, jo, kdyby... Nemají head level, dobré. Mají Valkyru a Oni ho nikdy neměli. Ticho! Vrn je trofy. Ela je trofy. Píči. Tam má ADSka, vole. Jebat, jdu tady. Kurva, kde jsou ty ADSka za splejsnutí, kámo? Ne, jaj. One stairs. Kali, dro... Kala, injur! Někdo minus? Na okně, close! Bombe do dead. Ela injure, master bedroom. Jo, mám. Byla. Tak ty debílku. Oh, nice. One. Budu main, jo. Pojďme to neuspěchat. Je grey bar. Hele, my můžem plentit, on je otevřený. Do main stairy. Já už jdu. Posledně za barem, velký bar. Dobrý. Kámo, já viděl úplný hovno, ale dobrý.
Jako, můžete být rádi to, co jsem tam dělal s tou Elou, kámo, vole, byl porod, kámo. Já jsem tam myslím tak 5 shotů, vole, než jsem mi trefil. Ale byly tam dva, no, já jsem zabil toho Ruka ještě a pak pošlo. Já jsem byl na 90 na okně, otevřu vod, nikde nikdo najednou, tam jde prostě Ela a hledá na tým okně a tam se randomák se prostě repne a střelí snadně do hlavy, já to nechápu, vole. Kouda. Tak. Hledali se, až se našli, ta láska. Ale dali jsme se, až jsme se našli. Jsme si pomrdali. Ty pičo. Dobré. Zajeli jsme za zatáčku. Zal jsem mi to za zatáčku, nebo co? Hodilo mi to za zatáčku. No tak Romane, kdy ti přijde ten připínák? No nevím. Nějak to teda či dost mě doporučil. Ty kokot. Takový čurák. Připínák? No, Roman má rád připínáky, no. Tak jsem mu doporučil jedno takové. Vole. Po 14 letech stavu to musíš okořenit. A ty kokot. Chlapče, ty se nezdáš? To a, prostě... Když bude malej, tak to nebojím, co? Malej, ale šikovnej, vole. Ne, to je kámo, on má dvoumetrový dildo, vole. Takže co? Teda připíná. Potřebuju ace. Potřebuješ ace? To je střel, potřebuju ace. Ještě jako, že ten nereální, nebo... No, jo. Co? Tebe zrovna, jo? Ne, je to reálný, ale víš, jak můžeš to být. Mám... Ty vole, zasraný head level! Kámo. Teď kolem mě projel, vole... Nice. Čikovnej kluk. Já to ale už, já to zničím, když tam... No, právě. Ne, tak mě, tak to je v piči, jo, myslím, že aspoň to, že to zničím, já budu tam mít prostě na krauč a budu tady koukat. Ale tohle je v piči, to dostaneme zádek. Chlapci, mainy, připravte se od mainu. Dobrý, pohodě. Já tam mám frostu. Je někdo minus. Byl to carrier. Na balkoně dev. Nice. Někdo schytal trapu, nevím kde. Okay. Někde here. Okay. Oh, mladně. Co seš agresivní? Jsi na ně agresivní jedinec. Zombie, ty pičo, ne! To nevím, co schytal trepu. GG, well played. Takže poslední Kali. A jdu ven. Kde je ta Kali? Vyčka je vzadu, sochy. Taky vzadu. Dobrý dům. Počkej, uhlu to prolítne. Cože je? Lumbergumber? Něco vyskouším. No ale nesvítí to. Že to vyjde. Jo takhle. Ono to Cčko prolítne tím kouskem tam. Já ti dám tam hlavu. A ty to Ticho? Hodíš? Já ti dám hlavu. A házej! Ne! Házej! Neházej, neházej. Ještě ne, ještě ne. Predy, to predy. Má jedno hápko doslova. Jigo je Harlow, watch out. Kamo, tak co jí tak trvá? Koukejte aspoň někdo z tady. 90, 90. Fajn to, no. Bombero. Tak dlouho trvá. Kamera. A ta kamera nesvítila. Aha. Oni nikdo nesleduje kamery. Já jsem na tu kameru koukal, co kecáš? Však jsem ti to zakoloval. Jo, my jsme s Dragonem koukali, jo. No. Že jo, Dragone, že jo, podpořím tě. Já mu to zakolu a prý, že neumím. Fuj, Romane. Já věřím jako, že Dragon se díval tou rotací, vole. Pěkni. Battle Pass level 3, 1, 2, 3. Konečně.